Ty se spral hodně, ale když si vezmeš ty... Jednou za rok. Ale dobře se spral. A když si vezmeš, že stojíš na ledě, máš brusle, kdykoliv můžeš ztratit rovnováhu, vlastně se perete bez rukavic a dokážeš si představit, že mlátíš vlastně do spoluhráče, který na sobě pořád má helmu. Proti hráče. Spoluhráče nemlátil. Já ti rozuměl, já to pochopil, neboj se. Jasně, do protihráče, tak nepřemýšlel jsi někdy nad tím, že se ti třeba nechce, nebo že máš strach dokonce? Ke konci už, jako ty poslední dvě bitky, co se pamatuju, že už jsem měl dostat respekt. Já už jsem měl trošku tu hlavu, už jsem měl trošku křáplou, tak už, jak, myslím si, že v tom momentu, já si myslím, že Míra tady to může potvrdit, že jakmile máš trošičku strach, nebo začneš přemýšlet nad tím, co by se mohlo stát, tak je prostě průser. Že prostě do toho boje musíš jít prostě úplně napumpovaný, naštvaný, s čistou hlavou prostě vyhrát. Prostě buď ty nebo on. Jo? A jakmile tam už, že už se začneš držet, začneš si dávat pozor, aby si ji nedostal, tak si myslím, že to vede k tomu průseru právě. No. Ale to má Kuba jako naprosto pravdu, tam jde třeba o zranění. Jo? Když já vím, že jdu zápasu zraněný, tak na to prostě člověk myslí a je to už takový jako nebezpečný, že se tam jako fakt může něco stát. Ta nervozita, taková ta zdravá nervozita, to máš ten adrenalin, to je dobře. Jo? My jsme všichni já vím, že některý boxery, který byli na olympiádě, museli zavírat šatně nebo by utekli před zápasem. On se nikdo nemůže představit, když jdeme na ten nástup do té klece. Tak vás tam přijdete, že jo, teď tam přijdete, teď vlezete do něho, za váma zavřou, teď si říkáš tak, a ty vole, teď už asi Novotňákovi neřeknu, že nás to seruje. Tam chodíš tomu Robert, říkáš, ty vole, tak a to teď. Říkám, no nic, no, tak mi zase musí přepnout, dostanu první ránu a pak je to v podobě vždycky trenéři, vždycky říkají, máme taktiku, je to jasný, vždycky dostanu první ránu a David váže vždycky jdou, ty vole, a celá taktika v prdeli. A já říkám, no tak to je, tak to je, a jdeme, no a už pak už vlastně to můžeš potvrdit, že pak jak padne první rána, než jsi to chystal, jak pak už jako člověk se do toho dostane, to, ale ten nástup a tak to je nervozita strašná a právě, jak říkal Kuba, když máš nějaký zranění nebo když už víš o tom, že to není úplně OK, tak to je ještě o to horší, jestli můžeš zranit ještě mnohem víc. No. To nemá vůbec cenu tam líst.